Šidlo, jiné 100 kg a 100 kg si nechávám, že to taková machytka, tedy tak zahájí první pokusy sedmé skupiny. A po něm se připraví Beňo Ladislav. Číňka připravená, Bajslovy, Otakar Machytka, 70 valet a 100 kg na čince. Bajslovy, číňka je připravená, Hájek Jiří a 160 kg na
nás zvládnutej. Na činku teď 3 hodiny, 2 kůkého hamre. 162, kůleta vás si nakládá Liborko. A budeme se připravit. Tak pojďme. Činka je připravená. 162, kůleta a blok Libor. Činka je připravená, Hartl Josef, 65 let a 165 činca. Stále zůstává a 190 pro Paříka Miloslava.
připravená a po něm se připraví Zuzko Jaroslav. Pojď. Tak škoda, tady to nevyšlo. Dalším pokusem to určitě zvládne. Značice 190 zůstává. Činka je připravená, Zuzko Jaroslav, svůj první pokus a 190 na Čince. A po něm se připraví Andrýs Daniel. Po něm se připraví Jaroslav Říšák.
Jestli bude svůj druhý pokus. Tam to vypadalo, že nečekal na Umel PS. Takže neplatný pokus, teďka načítala, že na 127 kůl a to si necháme takhle. Já vyslám tý čas, který se takto musí překonat národní rekord a po něm se připraví Landy Granto. Čeká je připravená, já to máš naložený. A pojď si pro nový národní rekord. Tak to bylo první letí. Měli počin rádu 130. Tady je Tríša Kerovlazma na nový národní rekord. Teďka načítno hodíme 150 kg na 150 kg, nechává si naložit Randy Granto. A pojďme na tu samou váhu, co připraví Pavel Rajko. Číka je připravená, Ando Mandiga, povedli ty Animal Family a 150 na čince. Rozhodčí, tak můžu neplatit.
To byl stanový národní rekord. Na čím budeme naučíme rovných 200.
místě a dvě stě nechám asi na loži Žikot Lukáš a po něm se připraví Andrej Daniel. Číka je připravená, Bajslaudy 200 kg na čince. Thank you.
Třešnička je připravená. Já jenom poprosím závodníky další skupiny, ať si nahlásí výšku stojanu. Beňo Ladislav, 120 na křince, svůj střední bloku. A pojď, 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 no. Krásný bloku. Teď na čím naložíme 130 vátů. 130 vátů nechal vlastně naložit 18-letý borec z místního klubu Jaroslav Říčák, který se tak musí překonat národní rekord. A po něm se připraví Pavel Rajko. Činka je připravená. Thank you.
že sice do Evropské Itálie je možná do soutěže, že bude 180 kg na národě, nebo to není, protože je to celé nepřesné. Je mi líto. Díka Jalbina, 180 Vinačince a Jaromír Mizera je na svůj poslední boku. A po něm nastoupí Milan Domo. A pojď, škoda. Škoda, tak se jí to nevyšlo. Načinu teď naložit na 180 kg, to se nechává naložit Milan Domo, který se jako pokud má národní rekord. A po něm nastoupí Pažík Miroslav. Číka je připravená. A Milane, pojď si pro další rekord. Thank you.
Tak bohužel neplatný pokus, zřejmě tam bylo pozvednutí zadku z lavice. Na čiku teď naložíme 215 pro Andrej Sereněla. A v konečném připraví už je vlastně měl. Čínka je připravená. Andrej Zaniel 215 na Čínce. Tady ani nečekal na hovel. Takže bohužel nevadí. A na čiku teď naložíme 250 kg a 250 nechá vlastně na hodě. Vlastně měl Kružel, který se na kokusu řekl, mám světový rekord. Čínka je připravená, 250 kg na Čínce, Vlastimil Kužel a pokus o nový návrhník, který popral světový rekord. A Vlasto, pojď si pro nový rekord. Si vas a dar hasta un día.